Ahoj děti, ahoj Demi, tady je Mickey z Mickeyho klubíku a můj kamarád Don, on se pořád ale směje. On je takový smíšek a dneska si zopakujeme básničky o ručičkách, Jdeme na to? Jo? Tak, ruce, ruce, ručičky, to jsou krásné prstíčky, to jsou krásné dlaně. Zatleskáme na ně. A ještě. Paci, paci, pacičky. Táta koupí botičky. A maminka pásek. Za myší ocásek. Je to všechno? Tak se rozloučíme, Done. Řekni papa. Ahoj děti, ahoj Denny, uvidíme se příště.